Jestli si dobře vzpomínám, tak první díl Prince z Perzie byla jedna z těch her, na které jsem se chodil dívat ke kamarádům, kteří měli ty PCčka, ty moderní stroje a některým to běželo. Já myslím, Jardo, jestli nebyl sám, že spousta z dnešních hráčů, kterým je víc než 20, tak chodili ke svým kamarádům. Nevím, kde jsou dneska ty kamarádi, ale já jsem nejdřív tak... Rozhodně nejsou tady. Rozhodně jsou tady, ale já pak jsem to od toho kamaráda vyžebral tu hru na disketě a dokonce mi to běželo i na mém tehdy, já jsem měl tehdy černobílou grafickou kartu, takže vlastně teď to vidím barevně, tak to je pro mě naprosto neuvěřitelný zážitek. Zároveň slyšet znova tu hudbu, tu úvodní znělku, ale my bychom se měli spíš, než tady takhle nostalgicky posmrkávat, my jsme si měli říct, kdo za tuhle hru vlastně stál, protože to je velice zajímavý příběh. No pokud vám řekneme název firmy Brotherboon Software, tak to vám asi moc neřekne, ale když vám řekneme jméno Jordan Mechner, tak to už něco znamená v herním biznesu. No a právě tady ten Jordan, tak to je hodně zajímavá osobnost herního průmyslu, protože on sám si doma takhle udělal s pomocí svého bratra, jak za chvíli uvidíme, hru, která se stala obrovskou legendou. Vydělala mu jistě nemalej peníz, ale ten Jordan tak nějak si řekl, že vlastně asi o tu slavu úplně nestojí a zmizel dost do ústraní a vlastně my o něm teďka slyšíme po dlouhý době až u příležitosti ne těch nových her Prince of Persia, ale filmu Prince of Persia, který se aktuálně natáčí a kterýmu on psal scénář. Plus komiksu, který dělal vlastně na základě téhleté hry. No a pokud byste se nás ptali, co nás tehdy nutilo chodit s těm kamarádům na toho prince, případně toho těch kamarádů žebrat na ty diskety, tak pokud si to dokážete představit, že v roce vlastně 89 vznikla hra, která je poměrně pustá, co se týče nějaké grafiky, to prostředí je tam velice jednoduchý, vidět tam nějaký louče, jinak jako černočerná černota toho paláce, tak tam šlo hlavně o ten pohyb toho hlavního hrdiny, o tu akrobaci, která neměla obdoby, protože tehdy postavičky v roce 89 to byly takový jako trošičku pokročilý pac-mani, možná tak jako skákali, měli nějakou dvoufázovou, třífázovou animaci, ale ten Prince, ten byl jako živej, to vím, že jsme tomu prostě nevěřili, to, že se tam takhle hejbe, to prostě vypadalo, jako kdyby vám někdo vlez do toho monitoru, nějaký skřítek a takhle vám tam jako běhal zleva doprava, já jsem tomu věřil až do, tak jako do svých 20 let, než jsem viděl konečně ty videa s tím bratrem a že vlastně ten Jordan byl takový šikovný, že natočil poskakujícího svého bratra, to je vlastně dobrý způsob, jak využít, pokud máte hyperaktivního sourozence, tak si ho natočit a podle toho udělat nějakou pěknou hru. Ale Jardo, teď bychom se měli hlavně přiblížit, co bylo náplní té hry. No náplní bylo skákat po těch plošinkách a nenechat se zabít, že jo, těma bodákama a strážema, samozřejmě, ale proč jsme tohle všechno podstupovali? Kvůli princezně? Kvůli čemu jinému? Kvůli princezně, kterou vězní zlý vezír, familiárně přezdívaný vizír. Takový humor, jako nostalgický. Princeznička takhle tady byla uvězněná, běžel čas a vy vlastně jste museli v rámci toho časového limitu projít, myslím, těch úrovní bylo 13? 13 pánce. Úrovní. Ty, já si to pamatuju dokonce správně. Mám se, že 11. nebo tak nějak byla fakt brutální. 12. byla úplně neskutečně těžká na konci. Byly tam pak takový jako najednou zničený, tak ta hra furt se opakovala. Vlastně ta hra byla hodně podobná, jenom prostě to bludiště bylo čím dál složitější, nebo respektive ty stráže čím dál jakoby lepší. Tak jinak to bylo v podstatě pořád to samý, až někde v tom je teď, nevím, jestli v tom 11. nebo 12. byl hrozný fígl se zrcadlem. Byl tam zrcadlo a bylo tam oheň taky, oheň zkázy nebo tak nějak. No, ale hlavně to zrcadlo, kde byl ten tvůj dvojník, že ty vlastně si jo. bojovat se svým dvojníkem, no prostě nádherný překvapení tam na člověka číhali. A přiznám se, že já jsem to nikdy nedohrál v tom časovém limitu, ale naopak jsem jedním z těch, co se uchýlili ke slavnému triku Prince Megahit. Prostě v tom dosovém v tom příkazovém řádku v DOSu museli jste napsat prostě Prince Megahit a to spustilo vlastně režim, kde fungovaly cheaty. Kde prostě jste si mohli nastavit spoustu starý životů. Cheater, tyjo. No, starý ne, tak to fakt jako nijak nešlo hrát, sorry, Jardo, já jsem měl no, bylo 10. Počkej, prostě... hele, třeba v první, hned konc první úrovni no. si tam mohl z té první obrazovky se dostat nakonec. Jo. No, fakt. A úplně bez cheatů. Začalo jenom zapojit představu. Jardo, ty kecáš. Ne, já nekecám, já nikdy nekecám. Já vím, že tam bylo spousta teda takových zajímavých situací, aspoň v té verzi PCčkový, co jsme hráli my s kamarádem, jsme si snažili se dostat jako, že tam šlo třeba různě propadnout podlahou úplně načekaně, že když člověk dobře jako ve správný čas skočil do gilotýny těsně předtím, než se cvakla, tak třeba projel nějakým prostě nějakou chybou v tom kódu a ocitl se v takový jako... Jako, on to byl prostě vyloženě chybová obrazovka, jo, že tam bylo všechno taký zpřeházený, ty no, sprajty. Ale tohle to nebylo. Ale my jsme to považovali jako, že to je na schvál, že to je prostě nějaká tajemná komnata, něco jako v tom moderním Princovi prvním v těch Sands of Time, když tam šli pro ty nějaký fontáně, no, bylo to hrozně psychedelický, jako tahle hra nás fakt pohltila od začátku do konce a... Já jsem jako do dneška vděčný tomu Jordanovi, že ve svým volném čase nebral drogy, nechlastal, ale točil svýho bratra.
Točil svýho bratra. Točil svýho bratra, oblečeního svýho bratra, když byla po zahradě. Aspoň, že tak, aspoň, že tam byla ta princezna potom. No, zaplať pánbu, jinak bych se toho asi trošku bál té hry.